Čus, Frekvence Plus, já vás vítám na tomto videjku, na tomto kanále. Já vás vítám na tomto kanále. Dneska vám řeknu, jak to bude, co bude na tomto kanále. Teďka se vstává, ještě jak jste slyšeli můj pozdrav, čus Frekvence Plus, tak to evidentně je můj pozdrav. Neokoukal jsem ho, neokoukal. Natáčím Komplex Nikonem, nic, kašlu na to. Tak, videa budou každý týden, budou nějaký blbůstky, někdy třeba už mám stažený Saints Row 4, dobrá hra. A jsou blbosti. Tak, aby se vám představil. Jmenuji se Pavel Hančar, mě mi 9 let. Teďka jsou prázdniny, takže budu chodit do 4. Ale ty puberťáčci už si za stolem říkají, byli dítě za Kamelo, jak to dislike, jako... Prostě nechápu to, co vám na tom záleží, hejterové mi nevadí, budu je ignorovat a prostě už jsem to, co mě dokáže naštvat, prostě teďka jsem před asi 4 dnema jsem natočil tady to videjko, ještě k tomu dodatek. Dal jsem to do počítače a ono se mi to neuložilo. No nic, to bylo všechno, co jsem chtěl říct. Tak čusík, Frekvence Plus.